Přála bych si, abychom se víc věnovali našim vztahům, abychom jim dávali víc pozornosti a energie. Pomůže to nám a pomůže to i našim dětem a partnerům, protože se v tom budeme cítit daleko lépe. Připravila jsem vztahový diář, který tomu má na pomoci. Vztahový diář se skládá z kalendária, z 5 kapitol a reflexe. Kalendárium je připravené na to, abyste vlastně zjistili, co vám ve vztahu funguje a nefunguje. Zároveň to slouží k tomu, abychom dokázali sami sebe zreflektovat to, co nám dává energii a nedává. 5 kapitol se týká toho, jakým způsobem se na partnera napojujeme. Protože když se na něho správně napojíme, potom naše konverzace a soužití je daleko harmoničtější. Dále také záleží na tom, jakým způsobem o něm myslíme, když s ním nejsme. Součástí diáře je také reflexe, která napomáhá tomu zmenšit mezeru mezi tím, jaká je realita a jakým partnerem chceme být. Protože když se nám podaří to dát dohromady, tak se budeme v tom také cítit daleko lépe. Pojďme se naučit, jakým způsobem rozvíjet vztah, protože to stojí za to. Vztahy je to, oč tu běží.